Další, vyberte si popruh a začněte, drž mu toho pěkně. No a teď jak to zadat, že vůbec? Takže víc ohnout, že? Ten náklon udělá. Muž. Výborně. Zkus třetí nůž. Peťa zkusí, no, dál, řežeme. Je to krásné. Zkuste ten popruh, ten sucháč chtěli rozříznout. Ten sucháč? Ne, zevnitř. Tady, to zkuste odříznout. Jo, z toho prostě nemůžeš dostat, to si nějak. Tak na půl. Jedna strana jenom, ten bod. No, zkus. Řezat, no, tam celý to uřízní, no. Zkus, jak to jde. Dokrájí, co? Další, zkuste jiným nástrojem. Další dvojice, pojďte. Podržte mu to někdo. Pojďme ten bod. Opatrně se nezvednete. To je jak nic. Výborně, z druhé strany máš nejsilnější popruh. Zkus od flašky to odříznout. Podrž mu to nějak a řežem. Trošku hodě, ale to asi už se tam zkusil. Kurs, no, rizika. Na koně. Tak. No, jde, ale jde muž, že? Ale... A nožík malej? To už jsem zkoušel. Jo? Výborně, takže jde to dobře, že? S těma originál nožema. I s takovým malým to jde. Davide, pojď ještě. To je zelený expresum? Ne, to je tady. To je tekvajn. No krásně to je. Marťo, dneska je nás hodně, co? Standardní potapický slov. Thank you.
Potapěče tažením, tlačením. Jedeme, ať se trošku zahýbete a nenarazíme, že, do sebe. Co to tam bylo? Kdo se dívá dopředu, kam plave? Dva utopení potapěči hned na tréninku. Otoč ruku. Automatiku.
se srovnat. Nevím kurně, co s tím máš dneska. Tak? Tak a teď? Dobře, počítáš do pěti a plaveš s tím. Tak, ruky. A jeden břeh, až na krk. Výborně, krásně. Tak, sundávej oktopus třeba. Že na něho až. Vyslíkej se. Tak, teď to udělej delší jak 25, vyslečí to úplně, neho ležet. Vyslečí to úplně už. No. Proč si to taky nerozepneš? Ty neumíš svoji výstroj vyslíkat. Kurňa. On se oběsí. Vaši tam 25. Tak. Tak zvedni mu krk. A dvakrát dechná. Jednou, nádech, výborně, po druhé. Krásný, jedem. Přesunej si plozve, počítej 21 baka. Tak, dej si ho tak, abys na něm došáhl. Teď ho otočíš. Nebo necháš ho tak. Možná by si mohl tu jednu kůra tady, tak chytit si ji a vynit nahoru, pak si ho otočíš. No, bude to víc, ne, jenom jednu si nech. Vylez, jenom ať ti neuplave. Dobrý, a teď si postrč, ještě. No, musíš dát druhou ruku. Ty mu teď trošku pomůže, ať ti neublíží úplně. Postav se, pomož mi trošku, postav se. A šup, a na zadek, hop. Počkej. Musíš nahoru, jde to? Hop. To už ho máme. Posuň ho ještě dál. Víc jo. Drž se ho. Tak. Polož ho, zakloní hlavu. Dej mu dva vdechy. Tak a dál. Jsi dobře postavený? Tak. Tak a jakože jedeš, jo? A jenom nemačkej a jenom dělej hlavou třeba, že děláš. Dobrý. Výborně. Až na krk. Ne, tady, nahoru. No, dostaň se tam, no, to je lepší. To je z boku krku, ty bych mu ani na tu pusu nedosáhl, ale tak dáš dva vdechy, no, a co? Tak dáš dva vdechy, vysleš ho. Udržíš si směr, kam plaveš. Tak
se postav už tady musím tam. Tak a vystikej ho. Tak a vystikej. Tak teď foukni. Počítáš? Takhle se nadechuje, kde se má nadechovat? No, no, tak to dělej ale pořádně, tak si to nenaučí. Celý. Úplně. Tak. Teďka uděláš ty vdechy. Dva, pořádně. Kam on tu ruku dává? Tam. Tak, tu, tu levou. Tu ruku, jasný, vyřeš ho. Vytáhni nůž a vyřeš ho. Tak, teď ho konečně dobře držíš. Teď ho tak ty mu pomož, malíko. Flekni si nebo dýchej normálně, ať on se dostane. Jo, floutví, drtoň. Rychle sundávej. A pak postav se už, Peťo. Peťo, postav se a vyskoč. Pomož mu vyskočit. Skáčem, hop. Lehej, lehni, odtáhni o kus, pořádně odtáhni. Ještě o půl metru, o metr dál. Tahej ho. Tak, dva vdechy. Záklon, záklon, dva vdechy. Zase se plně nadechuješ. Takhle musíš se nadechnout. Čerstvý vzduch. Znova. Ukaž mi to. Ano. Tak a teď masáž, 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 masáž. Chci vidět masáž. A jenom hlavou to dělej, jakože raz, dva, tři, počítej rychle, dobrý, výborně. Potáhni ho ještě o metr dál, ať leží na rovný. Zvedni hlavu, Míšo, ať si hne to. Tak a masáž. A masáž hezky, rychle. Tak, nemačkej, ale rychle, dělej hlavou aspoň jakože. Jakože, hlavou dělej. Hlavou dělej, jakože děláš, no, výborně, to jo.
Super. Konec první lekce Rescue Divera, kde jsme zkoušeli vytažení ze dna na hladinu a potom plavání ke břehu a vysvítání výstroje. Tak uvidíme, jak to půjde pokud dál.